regionální zpravodajství Karlovarsko. Letošní rozpočet je napjatý, ale přinese rekordní investice. Sokolovská vyhláška zavádí povinné čipování psů. Novoroční setkání občanů města. V Ostrově se představily sportovní gymnastky. Zastupitelstvo města Chebu na svém prosincovém jednání schválilo rozpočet na rok 2013. Klíčový dokument, ve kterém se podrobně rozepisují položky, je hlavním nástrojem města pro řízení jeho agend. Rozpočtem jsou dány například kapitálové výdaje, běžné provozní výdaje, rozpočty pro jednotlivé příspěvkové organizace města, ale také třeba to, co město bude podporovat v oblasti kultury, sportu nebo sociální oblasti. Já si velmi považuji toho, že tam je vysoký podíl kapitálových výdajů. Ono to vychází, když se to podělí na nějakých 43%. Těch investic tam je téměř za 400 milionů korun. Při výši toho rozpočtu 928 milionů korun. Ten rozpočet je schodkový ve výši 250 milionů korun. A sice bude kryt jednak přebytkem z roku 2012 a potom předpokládaným úvěrem, který si budeme brát na levý břeh řeky Ohře, takže ve skutečnosti žádné zadlužování města nepřináší. Rozpočet je podle externího finančního odborníka Luďka Tesaře realistický až mírně pesimistický, proto by i v případě negativního vývoje hospodářské situace a výběru daní nemuselo dojít k rozpočtovým opatřením. Podařilo se udržet výdaje města na uzdě, pomohla také reorganizace v polovině loňského roku. Pokud jde o občany, tak oni uvidí ten výsledek v plné podobě až poté, až bude zřízena recepce úřadu, to by mělo být v průběhu letošního roku. Řadu věcí by si lidé, kteří přijdou něco vyřizovat na úřad, vyřídili přímo na té recepci, aniž by museli chodit na jednotlivé odbory. Novinkou bude, že za vozíčkáři přijdou na recepci jednotliví úředníci. Navíc bude vybudován výtah do prvního patra, kde je obřadní síň. Realizace by měla proběhnout v průběhu letních prázdnin. Důležitou otázkou bude znovu obnovení financování z regionálního operačního programu. Tento faktor může výrazně ovlivnit realizaci městských investic. Nejdůležitější akcí rozpočtu roku 2013 je revitalizace levého břehu Ohře. Pak bych určitě zmínil akce na budovách školských zařízení, zateplení 6. základní školy a zateplení mateřské školy do zátiší na sídlišti Skalka. Měly by se konečně zrealizovat opravy jihovýchodních klasemat na Chebském hradě. Pak by se měla realizovat významná rekonstrukce komunikací v okrajových částech města. Zahájit bychom měli práce na Švédském vrchu a zahájeny by měly být i práce na komunikacích v městské části Podhrad. Město má také ambici dokončit závěrečnou etapu cyklostezky Cheb Valcasen a zahájit projekční práce cyklostezky na Dřenici. Z velkých projektů je nutné zmínit také rozšíření průmyslového parku, a to výstavbou páteřní komunikace. Ta komunikace by měla obsluhovat další pozemkové parcely, o které už máme předběžný zájem některých investorů. S jednou společností jsme uzavřeli rezervační smlouvu na jeden rok. Tato společnost připravuje výstavbu 4 nájemních hal, ve kterých by měli působit zájemci, kteří nechtějí stavět vlastní výrobní závody, ale chtěli by využívat právě nájemní prostory pro začátek jejich působení v naší průmyslové zóně. Další zájemce pro průmyslový park je až z dalekého Japonska a podniká v oblasti výroby pro automobilový průmysl. Využití bývalých kasáren na Zlatém vrchu bude řešit letos vypsaná architektonická soutěž. Chebské letiště by se mělo stát lépe dostupným díky opravě příjezdové komunikace. Ta bude souviset s budováním vodovodního řadu v této městské části. Osvědčily se velkoplošné opravy komunikací. Oproti předchozím letům, kde jsme měli vyčleněno přibližně 10 milionů korun, je to v letošním roce částka pouze 4 miliony korun, ale je potřeba to vnímat dohromady s
připravovanou rekonstrukcí komunikací v okrajových částech města. Na Švédském vrchu bychom chtěli proinvestovat 14 milionů korun, v městské části Podhrad 13 milionů. Máme připravenou rekonstrukce komunikací na sídlišti Zlatý vrch v souhrnu přibližně za 38 milionů korun. Letos by se měla také vybudovat některá sportoviště. Může to být dětské dopravní hřiště, které by mělo být zbudováno vedle tenisových kurtů, mohlo by to být dětské vodní hřiště, které by mělo být rozšířením dětského hřiště na krajinné výstavě na pravém břehu. V sociální oblasti čeká v letošním roce na realizaci projekt bytů pro seniory v bývalém Hradním dvoře. V neinvestiční oblasti se pozornost bude věnovat především zavádění nového grantového systému. Z velkých kulturních a společenských akcí, které se letos uskuteční, vyčnívají dvě. Oblíbené valštinské slavnosti a největší akce Krajinná výstava, která v podstatě pod názvem Příroda a historie by se měla zaměřit od 29. května do posledního víkendu v srpnu na propagaci jednak už území, které bylo v roce 2006 kulturněno, to znamená, to je to území Staré krajinné výstavy, ho znova zkvalitnit a do města přivést v tuto dobu kulturní a společenský program. Podobně jako v roce 2006 bude během krajinné výstavy mnoho akcí, především o víkendech. Zároveň se připravují tři velké tématické výstavy. Na bezpečnost návštěvníků bude dohlížet městská policie. Ta letos posílí o jednoho strážníka a zvýší hlídkovou činnost. Napjatý rozpočet se na činnosti policie neprojeví. Plánovány jsou i některé technické novinky. Bude naopak tuto techniku obnovovat, ať už se jedná o zavedení tzv. GPS-ek, to znamená, že ten strážník každý bude na tento systém napojen a vlastně ten stálista, ten dozorčí bude vědět, kde se momentálně nachází, takže nebude moc docházet k tomu, že by eventuálně nějaká hlídka se někde zašívala. Městská policie koupí jedno nové auto a skútr pro hlídkovou činnost pro okrajové části města. Více se bude i nadále využívat kamerový systém. Ten už dnes je schopen souvisle pokrýt oblast z centra města po Zlatý vrch. Od 1. ledna platí v Sokolově v září loňského roku přijatá obecně závazná vyhláška o místním poplatku ze psů. Ta přináší některé změny, které se dotknou všech chovatelů. Novinka je taková, že je povinné čipování psů, to dřív bylo dobrovolné. Občan si nechá čipovat psa a my mu dáme za to 500 korun, což jsou zhruba náklady na čipování toho psa. Majitel psa je povinen jej přihlásit a do 6 týdnů nechat psa očipovat. To provede některá z veterinárních ordinací ve městě. Poté přijde chovatel s účtenkou na pokladnu města, kde je mu částka vyplacena. Tak Sokolově, pokud to mám dobře zjištěno, je 1600 přihlášených psů. Zhruba všichni ti občané z těchto přihlášených psů platí, jenom malá část, zhruba 50 je chronických neplatičů. A ten příjem města za rok je asi 700 tisíc korun. Přičemž ty poplatky jsou podle té vyhlášky určeny takto. 1000 korun je to pro toho, kdo chová psa v bytě. 300 korun je to, kdo chová psa v rodinném domku. A 200 korun pro důchodce bez ohledu na to, kde ho chová, to na bytě nebo rodinném domku. Za každého dalšího registrovaného psa zaplatí majitel o 50% navíc nad běžný poplatek. Oddíl sportovní gymnastiky tělovýchovné jednoty Městského domu dětí a mládeže Ostrov uspořádal před Vánoci oddílové vánoční závody. Snažíme se každoročně děvčatům zpříjemnit předvánoční atmosféru tím, že jim uspořádáme závody. Nejmenší děvčata, která sem chodí půl roku, ani ne, měli předváděčku pro rodiče, aby ukázali, co se naučili. Starší děvčata, proto jsme to pojali jako dvojboj na prostných, starší děvčata na hrazdě a mladší děvčata na lavičce.
Jako první se představila nejmenší děvčátka, která cvičí teprve od září a již po necelých 3 měsících předvedla výborné výkony na koberci. Největší zásluhu na to má trenérka Michaela Ryšánková. Poté předvedli již obtížnější prvky na koberci o něco zkušenější děvčátka, která se však ještě neúčastní závodu a cvičí pod vedením paní Aleny Čábelové. Mladší žákyně se divákům představili na lavičce a prosních. Starší děvčata a dorostenky zacvičili na hrazdě a rovněž na prosních. Mladší žákyně svěřenkyně Jitky Vrbské předvedly již své závodní sestavy. Rovněž tak i starší žákyně a dorostenky, závodnice trenérky Olgy Jaklové. Při některých výkonech se divákům tajil dech. Mezi děvčaty se představilo celkem 6 účastnic republikového finále ve sportovní gymnastice v rámci ASPV. A jak to vše dopadlo? V kategorii mladší žákyň zvítězila Karolína Kuncová, před druhou Káťou Fedorovou a třetí Luckou Pavlíkovou. Mezi staršími žákyněmi se zlata radovala Barča Bláhová, stříbro brala Kristýna Ryšánková a bronz Ester Dobrničová. Dorostenka Káťa Starková s přehledem zvítězila před druhou Káťou Držíkovou. O třetí místo se dělili Dominika Vokáčová a Káťa Knajflová. A čekají vás v nejbližší době nějaké přebory? Děvčata se také zúčastní okresních přeborů, které probíhají na jaře, a postupující ty, které se umístí mezi 3 nejlepšími, postupují potom do krajského přeboru a tak jako v loňském roce ty nejlepší postupují do republikového finále. V loňském roce nám postoupilo 6 děvčat do republikového finále. Novoroční setkání vedení města s občany proběhlo v Kinšperku nad Ohří v úterý 1. ledna od 18 hodin. Lidé se postupně scházeli na prostranství před kostelem Panny Marie, kde se často konají městské akce. Místní hasiči nalévali zájemcům horký čaj na zahřátí a rozdávali vánočku. K dispozici byla polní kuchyně a bylo možné se ohřát u ohně. Při slavnostním zahájení promluvil starosta města, který zhodnotil uplynulý rok. Připomenuto bylo také, že setkání se koná u příležitosti výročí 20 let samostatného českého státu. Byl to určitě rok náročný, rychlý, plný práce, rozhodnutí a změn. Myslím si, že to byl pro mě, pro naše město rok velmi a velmi úspěšný. Milí spoluobčané, chci vám poděkovat za všechny vaše připomínky, názory, ale i kritiku, která nám pomáhá v naší práci. Připomněl také, že v letošním roce je potřeba mnoho věcí vykonat a na závěr poděkoval všem, kteří městu pomáhají. Využívám této příležitosti poděkovat všem, kteří se jakoukoliv formou a mírou přispěli ke zkrášlení naší obce, obohacení její kulturního i duchovního života, protože budoucnost obce je v rukách jejich občanů. Po projevu vedení města zazněla státní hymna a následoval ohňostroj na hudbu. Informace o kulturních akcích, jízdních řádech, telefonních číslech a ještě mnohem víc zajišťuje lidem od pondělí až do neděle Infocentrum v Domu kultury, které má ve městě také další 2 pobočky. Infocentrum vzniklo před 15 lety a bylo to vlastně v době, kdy vznikaly infocentra ve všech městech vlastně s narůstajícím cestovním ruchem a bylo potřeba vlastně nějakým způsobem podávat základní informace, a to nejen občanům, ale i vlastně teda těm turistům. V současné době z velké nabídky služeb lidé nejvíce využívají veřejný internet, kopírování dokumentů nebo možnost zakoupit i autobusové místenky. Dále jsou to online vstupenky na různé akce, jako je například hokej, koncerty nebo divadlo. Rezervovat si vstupenky můžete i přes internet a do infocentra si je dojít už jen vyzvednout. Je to vlastně síť Ticket Art a Ticket Portal. Prodávají vstupenky vlastně nejenom třeba v KV aréně, kvůli které jsme vlastně Ticket Portal u nás zřizovali, ale Ticket Art například prodává vstupenky na muzikály v Praze, v Ostravě, ve všech místech České republiky. Tato služba možná pro někoho překvapivě není nijak spoplatněná. Lidé zaplatí pouze cenu dané vstupenky.
Pouze u místenek musíte počítat s tím, že zaplatíte příplatek 10 korun. Dům kultury se v novém roce snaží zlepšit nejen služby infocentra, ale i prostředí, ve kterém se nachází, a tak zažádal Karlovarský kraj o dotaci na modernizaci. Chtěli bychom tady vyměnit podlahovou krytinu, chtěli bychom to tady zrekonstruovat, obnovit, vylepšit. Od nového roku bychom chtěli také svým zákazníkům nabídnout plnobarevný tisk. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.